Já jsem teďka asi s váma, hele. Jsem tu. To je slabota, no. Tyhle, než jsem vás dva vykropil, to dalo práce, tyhle. No, všude tady. Je to tam ani nevyletělo, ty. Ale lítalo to tam. Jo, ale to se jsou tam tři. A ty, co jdou zprava, jsou naši. Jsem s váma teďka. Čistý. Snajper nahoře, hele. Tam, kam koukáš. Takže teďka dva jednou ranou. Já tu útok, ne? Jo. To kurva říkal, vole. Na cipu, zatím nejvyšší, zatím tam nejvyšší stranem. Na tom ostrůvku? Stahuje se. Mám. Má. A ještě je tam jeden. Kde?
Přímo naproti. Jo. Musíme na něj naběhnout, že se ho chcem dostat. Jo. Kolik nás je? Jenom dva. Tak vydrž. OK. No, já jsem vlastně doteď hrál proti váma a teď hraju s váma a zdá se mi to plus minus vyrovnaný. Spad je to zajímavý. Já už jsem umřel párkrát, už to moc nestálo. Ale jak jsou všude, jak to moc nejde. Já počkám, až mu dojdou kule a pak půl poběžím. Já 30 střel. Já 30. Vypráším koži. Hadek si nás tady vůbec nečekaj. Tak musíme být šikovný. Přecházej po cestě. Přebijím. Mám.